Ale přátelé, tak já vás vítám u našeho dalšího videa. Tentokrát tady mám krásnou hovězí zadní čtvrť. Psali jste si o to, že byste chtěli vidět, jak se bourá celá hovězí zadní čtvrť, takže vám tady vyhovím a ukážu vám krásně, jak se ta čtvrť bourá. My vlastně víme, že tady ta čtvrť má 110 kg, takže to je pořádný macek. Je to vlastně bík 24 měsíců starý, což je ideální maso na vlastně na bourání a na koštění a na prodej masa. Tak, my vlastně nejdražší maso, který máme, tak je vlastně ta svíčková. Ta se pohybuje někde 7-8 stovek, i dražší, když je vyzrálá. Každý si myslí vlastně, že je přední maso a zadní maso a že zadní maso je jenom na zadní čtvrtě, není to pravda. My máme vlastně i na zadní čtvrtě máme i přední maso, jo? To si pak ukážeme. Takže my první začneme tím, že si to pomalinku rozděláme, vyndáme si svíčkovou a ukážeme si, co s tím dál. Takže my prvně začneme tím, že si vlastně povolíme ten pupek, neboli se tomu říká i bok bez kosti. Takže si to povolíme tak opatrně, aby jsme neřezali do kýty. Takže my si tady povolíme hezky ten pupek podél toho roštěnce a podél těch žeber si to hezky odřízneme, jo? Tak a takhle vlastně máme bok bez kosti, jo? Neboli se tomu říká i pupek. Takže teď si vlastně vyndáme tu svíčkovou, jo? Tady vidíte krásnou svíčkovou, takže vlastně tady, jak je ta spona pánevní, tak si to tady hezky také nařízneme a začneme vyndávat celou tu pravou svíčkovou, jo? Jsme opatrně, protože je to vlastně to nejdražší maso, co máme. A pomalinku si začneme vyndávat. Máme tam pak i ten palec k tomu. Tak. Jo, vidíte, pomaličku se to vyndává. Tak. Můžeme si ji také naříznout podle té páteře malinko a ona ta svíčková se potom dá krásně vyloupnout, jo? Kdo se toho bojí, tak se to pomalinku může tím nožem dělat. Tak. Tak a máme venku. Tak, ještě kousíček. Tak a máme hezky svíčkovou venku, jo? Krásná svíčková, vlastně to nejdražší maso, co máme. Tak, teďko my musíme oddělit vlastně, máme tady ještě ten roštěnec nízký a máme k tomu vlastně ještě to žebro z kostí, jo? Takže my vlastně musíme odříznout ten roštěnec, ten se odřezává mezi posledním bederním obratlem a posledním křížovým, jo? Nebo prvním, jak chcete. A vlastně tady v tom místě se to musí odříznout, jo? Takže není to jako vepřový mezi posledním, předposledním, ale je to mezi posledním a prvním, jo? Takže my si takhle hezky nařízneme. Máme pod tím bedínky, takže si to můžeme nechat spadnout klidně na zem. Tak. Malinko tam zalomcujeme. Tak. A máme odříznuto, jo? Tak, máme to v bedínce a můžeme pokračovat dál. Takže nám tady zbyla už vlastně ta kýta neboli palice. My si to teď odneseme na stůl a rozbouráme si to. My tady máme celou tu zadní čtvrt rozhozenou. Máme tady vlastně palici neboli kýtu. Pak tady máme pravou svíčkovou. Máme tady ten bok bez kosti neboli pupek. Pak tam máme bok s kostí. A máme tady vlastně ještě nízký roštěnec. A my si to dneska hezky všechno pomalinku ukážeme a vykostíme všechno, jo? My prvně začneme tím roštěncem. Takže my vlastně musíme od toho roštěnce odříznout ten bok z kostí, neboli to žebro. Takže vlastně, se podíváte tady na ty nepravý žebra, tak tady stejně budeme pokračovat řez tou pilou, jo? Takže teď si musíme říznout pilkou a odříznout ty žebra. Máme to krásně odříznutý. Vidíte, že těch žeber je tam 5, protože víme, že na zadní čtvrti je 5 žeber, jo? Takže máme krásně nízký roštěnec a máme to žebro z kosti. Tak, my si teď uděláme nízký roštěnec, to znamená, že to je zadní maso, samozřejmě víme, takže je to podobný jako u kotlety vepřový, takže zase jedete po těch žebrech. Jinak tady tomu se říká vlastně harfy, když odřízneme ty žebra s tou páteří, tak tomu se říká harfy. A my vlastně pojedeme po kosti tak, aby zbylo
maso u masa a žebro bylo krásně čistý, jo? Aby tam nezůstávalo moc roštěný, protože ta roštěná, víme, že to je drahý maso. Takže takhle to máme z jedné strany hezky naříznutý. Začneme z druhé strany. Tady musíme dát pozor, tady jsou takové chrupavky, aby jsme je nenechávali zbytečně u toho masa, když tak je potom ještě dočistíme ty roštěný. Tak, máme to naříznutý a pomalinku si to otevřeme. Tak, a takhle máme vlastně nízké roštěné celé pěkně, jo? My si ho teď začistíme, harfy si dáme na stranu a můžeme to pomaloučku začistit hezky, jo? Pokud to jde, tak to strhneme, pokud to nejde, pomůžeme si nožem. Tak, teďko tady u toho roštěnce se sundává tady ta tuhá část. Jo, to je taková šlacha skoro. Můžeme víc toho sundat. Tak, to samé tady z té strany. Sundáme to tukové krytí. Tak. No a takhle máme připravenou tu roštěnou, jo? Nízký roštěnec, krásnej. My tady vlastně máme to žebro z kostí, neboli bok z kostí. My si to vlastně takhle nakrájíme pilkou, protože my to potřebujeme z kostí, jo? Je to vhodný na polívku, takže ideální, když se to takhle nařeže na proužky, pak si to doma můžete krásně nakrájet po jednou žebírku a máte krásný maso na polévku, jo? Takže my dneska tady ten bok z kostí nebudem kostit. Další věc, co tady máme, to je ten bok bez kosti. Ten se musí začistit od toho loje, aby ho tam nebylo tolik. Samozřejmě, že ten loj můžete využít, můžete ho pověsit na okno síkorkám, budou vám vděčný, jo. Je tady toho loje trošku víc, tady u toho pupku, takže tam musíte víc to očistit. Jo, tady se podíváte, krásný pro síkorky, jo. V zimě to síkorky ocení. Tak. Tady máme ještě trošku. Tak. Tak ten pupek taky, jo. Rozkrájíme na menší kousky a máme taktéž na polívku. A nebo někdo to i nechá vyzrát a dělá z toho různý dobroty na grilu. My si teď teda očistíme tu svíčkou. Máme tady pravou svíčkovou. Vidíte, že na tom je dost toho loje. Takže my si to nejdřív to můžeme malinko strhnout, pokud to nepůjde, pomůžeme si i nožikem, jo? Ale vidíte, že většinou dá se říct, že to jde hezky strhnout, jo? A když se podíváte, hele, krásně si ji strhneme. Tady nám ještě zůstalo trošku toho loje. Očistíme. Tady z té druhé strany taky malinko toho loje očistíme. Tak. Jo, a to máme vlastně to nejcennější maso, co máme vlastně z té zadní čtvrti, jo. Máme tady svíčkovou s palcem, krásně očištěnou. V krámě vlastně to nejdražší maso. Nejkvalitnější samozřejmě. A my si teď uděláme tu palici, neboli kýtu. Takže si tady povolíme tu šlachu. Podél kosti si povolíme klišku. A začneme to hezky vylupovat, jo? Pokud je to mladý kousek, bude nám to hezky loupat. Takže tady to máme krásného bejčka, který měl 24 měsíců. Krásně nám jde vylupovat. Takže my to hezky sloupneme.
Láďo, podrž mi tu desku, ono mi to ujíždí. Tak. Můžeme to hezky sloupnout, jo? Vidíte, že to jde krásně volupovat, že to jde krásně slupovat. Tak, teď my si to tady rozkoubíme. My si to tady krásně teď rozkoubíme. Povolíme si to trošku tady nahoře. Voloupneme to hezky, aby jsme měli ty kosti čistý. Tak. Tak. A hezky si tu kost vyndáme čistou, jo? Vidíte, že je krásně čistá. Morková kost, krásná. Teď si vyndáme tu klišku. Hezky po bláně, aby jsme neřezali zbytečně do masa. A klišku hezky vyjmeme, jo? Jde to hezky všechno po bláně, když se podíváte, máme to krásně po bláně vyloupnutý. Teď si odřízneme kost křížovou, očistíme si to hezky, aby jsme narazili na tu část, kde je to srostlý tou chrupavkou. Tady vidíte, že tady v tom místě je to srostlý. Vezmeme si větší nůž, aby jsme si neničili ten vykošťovák. Takže když se potom podíváte, tak tady vlastně je to srostlý tou chrupavkou. Děkuju, asistentko. A tady vlastně v tomhle místě, když se podíváte, když se tam vrazíte ten nůž, tak vidíte, že tady se to dá hezky rozříznout, jo? Vidíte, že je to tady srostlý tou chrupavkou. Tak. Pomůžeme tomu trošku odsilkou. Tak. A můžeme tu křížovou kost pomalinku vyjmout. Tak a máme křížovku venku hezky, jo? Tak, to je kost křížová. Vidíte, že to tady bylo srostlý tou chrupavkou. Pokud se s tím nechcete takhle dřít, tak je dobrý, no má to tady uříznout přes tu pánevní kost a vyndáte to vlastně celý, jo? Ale chtěl jsem vám ukázat, že to jde i takhle tou chrupavkou. Takže kost křížová. Teď potřebujeme vyjmout tu kost pánevní, takže my si vlastně z toho sundáme ten pánevní plátek. To víme, že to je přední maso. Samozřejmě, že ten pánevní plátek je vhodný na steak. Ono je to maso, který vlastně není vůbec namáhaný. Takže když je pak vystrálí, tak krásně se hodí i na steak. Jo? Málo kdo to ví, málo kdo to dělá. Je to přední maso, jo? Takže my si tady tu pánevku hezky připravíme, očistíme ještě pořádně. Pokud tam budou nějaký šlachy, tak samozřejmě, aby jsme to neházeli do masa, tak dávat stranou. Povolíme si tady tu kost pánevní, takhle ze zora hezky. Tak, orýsujeme si. To samé z druhé strany. A začneme to pomalinku odevírat. Tady si to musíme rozkloubit. Tady to je vlastně spojený s kostí stehenní, ta pánevní kost. A pomalinku to začneme odevírat, jo? Vidíte, že se nám to pomalinku takhle odevírá. Tlačíme to vlastně přes hranu toho stolu. Pokud možno, tu kosti hned začišťujeme, když to máme ještě v celku.
A když ta kost je venku, tak se to už blbě čistí. Tak. Jo, povolíme si to tady. Tady je takový výrůstek. A nesmíme ten nůž pouštět hluboko, protože pod tím máme šál, který bychom si pořezali. Takže fakt jenom špičkou nože a pomalonku začneme vlastně tu pánevní kost vyřezávat ven, jo? Já vám pak ukážu, ona se zase dá vylupovat, protože máme mladý obejčka. Tak. A můžeme začít pomalonku tou pánevní kostí. Tak a tady vlastně za tím kloubem s tou stehenní kostí to půjde hezky ušloupat, jo? Nařízneme a vytáhneme. Tak a máme tady kost pánevní krásnou. Takže my si teď odevřeme vrchní šál. Tady máme vlastně dvě blány. To už známe, Mišo, viď? Mezi kterou blánou to oddělíme? Mezi druhou. Tak. Takže máme jednu, druhou. Takže si to tady odevřeme. Pomalinku, aby jsme neřezali moc do masa. A pojedeme hezky po té bláně, jo? Tady si narazíme na kost stehení a odevíráme to hezky, jo? Tak, kost stehení se nám tady hezky odevře a vrchní šál se nám dá hezky na stranu. Teď tady pozor, tady máme ten karabáček, takže musíme opatrně ho oddělit od toho vrchního šálu. A zase pozor, tady máme zase falešnou svíčkovou pod tím, jo? Takže musíme fakt opatrně mezi blánama, mezi masem hezky a odděláme si tady vrchní šál. Tak, krásný vrchní šál tady pak očistíme, krásný zadní maso. Teďko další, vyndáme si kost stehení, takže si to tady povolíme okolo té češky. A zase tady ta kost stehení půjde loupat, protože je to mladý kousek, mladý bejček, takže nám to půjde krásně vyloupnout, jo? Takže nám to půjde krásně vyloupnout okolo tý. Tak. Šáhneme tam prstem, hezky se nám to odloupne. A začneme vyndávat tu stehení kost. Ta stehenní kost je zase morková kost, takže se nám hodí na polévku, vývar. Máme tam ten morek. Tak, vidíte, že se to šlo krásně vyloupnout. A vyndáme si je skivem. Vždycky je dobrý tu kost hned začišťovat na tom, aby jsme tam nenechávali moc masa, aby maso bylo u masa a kost byla čistá. Takže se pak podíváte na tu kost stehení, tak je krásně vyloupnutá, čistěnká morková kost. Další, co tady ještě máme, je češka, to je ta chrupavka, kterou taky vyndáme ven hezky. Máme chrupavku češku venku, jo? Tak, teďko my musíme to rozšálovat. Máme tady vlastně to předkýtí, to je ten velký ořech. Takže my si ho hezky vyloupneme. Zase to hezky jde všechno po té bláně vyloupovat, jo? Takže velký ořech. Vezmeme si to okraj stolu hezky. Pomůžeme tomu trošku nožem. A vyloupneme to.
Tak, máme tady hezký oříšek, jo, velký. Teďko musíme vyndat. Máme tady květovou špičku, neboli květovku, což je malý ořech. Takže zase po té bláně ho pomalinku vyndáme. Tak a máme tady květovou špičku, jo? Tak a teďko musíme tady vyndat ten váleček, neboli se tomu říká i falešná svíčková. Zase opatrně, aby jsme zbytečně do toho neřezali, je to dražší maso. Ono všechno to hovězí, je vesměs drahý, takže se s ním musí fakt opatrně. Ale zase, kdo umí dělat perfektně vepřový maso, tak se může vrhnout na hovězí. Je to celkem dost podobné, jo? Tak a my tady máme ten váleček, neboli falešnou svíčkovou. No a teďko musíme tady vyndat. Poslední věc, to je ten karabáček. To je vlastně taková lepší kliška, takže přední maso. Tak, to je vlastně ta kliška, nebo je ten karabáček, jo? No a tady nám zbyl akorát spodní šál. A teď to akorát všechno začistíme a máme to hotový. My si teď hezky ty části všechny očistíme od toho tuku, aby jsme měli hezký zadní maso, jo? Tady začišťuju spodní šál. U toho začišťování je důležitý dělat dlouhé tahy, aby to maso nebylo moc pořezaný. Začistíme to vlastně dle potřeby, jo. Začistíme to dle potřeby. Takhle můžeme ten spodní šál nechat. Pokud to chcete víc očistit, tak samozřejmě to očistíme i víc. Tak, to máme spodní šál. Teď tady máme ten velký ořech. Neboli předkýtí. Takže zase to začistíme od těch chloubních lůžek, od toho loje, krupavek. Tak. Takže tohle je velký ořech. Můžeme další. Teď si vezmeme vrchní šál. Někdo sundává z toho ten plátek, který tady je, někdo ne. Zase záleží, že jo, na té úpravě, jak prostě po vás někdo chce. A hezky to začistíme.
začistíme takovýhle ty samsoury. Z druhé strany to taky malinko očistíme. Malinko ještě tady to upravíme a máme krásný vrchní šál. Samozřejmě, že si tu můžete strhnout tady ten plátek, začistit to ještě víc, nám to takhle stačí. Tak, poslední věc, co tady máme, takhle vlastně ta květovka. Tady máme takový ten trouhelníček, ten dáme do předního masa. A začistíme si květovku, jo, neboli malý ořech. A máme malý ořech neboli květovku, jo? Pak ještě začistíme akorát falešnou svíčkovou, klišku a máme hotovo. Takže my to máme krásně rozdělený všechno. Máme tady všechny ty šály očištěný. Máme tady přední, zadní maso. My si teď můžeme pomalinku ukázat, co je, jo? Takže tady máme vlastně žebro s kostí. Tady máme roštěnou. Tady máme klišku. Tady máme karabáček, bok bez kosti, spodní šál, pak tady máme květovou špičku s tím trouhelníčkem, to je vlastně přední maso, pak tady máme vrchní šál, krásný zadní maso, ořech velký, to je taky zadní maso, falešnou svíčkovou zadní maso a samozřejmě pravou svíčkovou, jo? Takže si to můžeme klidně ještě shrnout. Tady máme zadní maso, tady to je přední, zadní maso, samozřejmě kliška s karabáčkem patří do předního, nízký roštěnec je zadní maso a tady máme přední maso a bok bez kosti taky přední maso, jo? Přátelé, to je tady z toho dílu všechno. Pokud se vám tento díl líbil, nezapomeňte lajkovat, nezapomeňte sdílet, nezapomeňte dát odběr a pokud chcete vidět další video, tak nezapomeňte ani zvoneček, aby vám neuteklo další pěkný video. A já tady mám teď nějakou prácičku, takže já to musím všechno rozkrájet, něco sníst, něco zamrazit. A uvidíme se u dalšího dílu. Mějte se hezky, ahoj.